über der Küche. Ich glaube, das ist Nacho Masterchef. Jaruska. Janda. Masterchef dostane před sebe pět různých gulášů. Vůbec neví, čí guláš je čí. Dobrý den. Dobrý večer. Jako správný masterchef si vzal svoji vazetku, která je na prdelku od Marka, když mě bude zlobit. Tak. Honza, a co je dobře večer, jo? Pojďte dozadu, dozadu. Kuchaři, doneste pět gulášů. Pět gulášů, u kterých masterchef neví, který jak, od koho je, a ještě ani neví, jak chutná. Počkáme, ještě to máme z music, takzvaně z hudbou. Děti, dneska vařili guláš. Máš ho dokonce ohřátý, abys věděl, jak chutná za tepla. Tady je ta speciální lžíce, kterou ty budeš nabírat a zkoušet. Tak. Schválně. Vůbec neví, čí je čí. Vůbec neví, čí guláš je čí. Takže barva jaká je nejlepší? Barva si nejlépe vypadá u tady toho. Ruj. Tak, zajímá mě, které kostičky jsou podle tebe nejlépe nakrájené, ty párky a brambory? Protože to je důležité. Správná kostka. Tak tady brambor není. To samozřejmě poznáš, že jo? Někde jsme zapomněli přidat brambor, ale myslím si, že byli všude, nebo je tam perfektně. Tak, chvilka napětí. Utišíme se, protože Jaroušek zkouší první guláš. Konzistenci, jestli je to guláš nebo polévka. Zkouší páreček, jestli jste vzali ty nejlepší ingredience, které můžou být a které získají master, ještě Michelinovou hvězdu. Tak. Počkej, jak chutná? Jako guláš. Netváří se. Podívej. Překvapivě, jsem čekal, že by to mohly být lasagne. Ale guláš, může být guláš. Pokračuj dál. Tady ten je trošku řidší. Jaroušek si dneska nevzal ochranu fousu, protože ví, že to nepoteče. Tak, povídej. Brambor trošku rozvařený. Rozvařený brambor. A chyba, rozvařený brambor. Ale na zahuštění zas dobré, bych řekl. Jo, nevím, či to je. Nemluv do toho masterchefu. Nevím, či to je, tak nevím. Další, nevidím brambor. Někdo nenabral brambor. Nebojte. Tady to vypadá nadějně. Výraznější chuť, lepší aroma, zkoušíš aroma. Aroma dobrý? Aroma dobrý. To je napínavé. Tady tu pro změnu husté je, protože tam žádná šťáva není už skoro. Vypařila se, že? Šetřili. Šetřili. Někdy, kdo šetří, má za tři, ale u guláše to tak není. A na Jarouškovi vůbec není na šetření. Musíte mu přidávat, co to hrdlo ráčí. To je napínavé. To by bylo dobrý. Kašpárek, kulorajk, nebo jak se jmenou, ti by se mohli zahrabat, že? Tady velké kostky vidím. Nedokrajené. Teda. To by nepochodili u mě v kuchyni. Tady už vím, kdo je kdo. Tady budou asi stržené body za ty nepokrajené párky. Tak, děcka, chvilka napětí, dostane minutu na to, aby vyhodnotil, který guláš je nejlepší. Přemýšlí. Každý má něco do sebe. Každý má gulášovou chuť. Gulášovou chuť, to je základ. Základ guláše. A nejlíp asi to, tenhle. Tenhle, tak, děcka. Podíváme se, protože z druhé strany máme napsáno čí guláš. To bylo. Opravdu. Jaroušek, masterchef, vybral nejlepší guláš dnešního odpoledne. A podle něj je nejlepší guláš
od oddílu 6 a 5. Paráda, perfektní. Jdeme u druhé a třetí místo. Tiše, druhé a třetí místo. Je to těžké? Druhé, koukneme se. Doufám, že v kuchyni nezamíchali vršky. Ne, ne. Druhé místo. Ne. Druhé místo. 48. Ručala odpověď jasná. A ty jsi to komplet, že jsi to dostal. Já si myslím, že jsi to komplet dostal. Třetí. Třetí. Třetí je 71. To jsme my, správně. Ještě počkejte. Ale musím říct, že jste vyhráli dneska všichni, protože se vám to perfektně podařilo. Dostaneme pendrek? Nevím. Čtvrté místo. A tím pádem páté místo dle chuťových buněk našeho masterchefa je 102. Paráda, zatleskejte si. Tak, poprosím.